Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou středu. Pojďme se zase společně podívat na reset shopu, update informací, které se týkají právě shopu. Včera nám vyšel Midas Flor Islava mod. Midas bude v shopu 27.3., takže za týden, právě ve velkým updateu. Dneska očekávejte na hlavním kanále stream, kde zahrajeme Flor Islava customky a v 17:30 začne Unreal Editor, Unreal Engine stream pro Fortnite, oznámení novinek, takže z toho dáme taky watching party, koukneme na to. Takže bude stream a co by dneska mohlo být? Marshmallow, Bruno Mars mají LEGO verzi, co ještě dostal za spolupráci LEGO verzi? Je tam Marvel, to taky dostalo LEGO varianty plus update tabu. A ještě vlastně Dude od Disneyho, takže uvidíme, co bude, pojďme na to mrknout a pojďme to projít, to je stejný. Nový ikon Series Emote, OK, ten nebyl líknutý, jdem na to. Je to strašně potichu, já přemýšlím, jestli mi to něco připomíná, nebo písničku, ale... Netuším. Zajímavý ikon Series Emote, ten mi možná vadí, že ta hudba je strašně potichu. Z nějakého důvodu, ale OK, nový ikon Series Emote. Rican Expertka, Bracer, ta je pravidelně, Aspen, ta je pravidelně, Spectral X, OK. Ten byl snad včera typu tenhle ten ikon Series Emote. Tak, Bachi, Jones první, Red Jade, OK, to má LEGO verzi? Možná. Neon Bundle, ten taky Neon Bundle byl teď, ne? 1800, jo, ten byl. Myslím, že byl. Tohle bylo taky před pár dny. Fortnite. Potěšte nás, ukažte toho Bruno Marse nebo Marshmalla v shopu. Tak, tohle je stejný. Lady Gaga ani ne, nebude. Ne, jo. Tak to je dnešní Fortnite shop. Čekal jsem trochu něco lepšího. Máme nový ikon Series Emote, ale... Na to, že příští týden bude update, tak ještě chybí spousta věcí, které třeba dostali nově LEGO verzi, například Marshmallow, Bruno Mars, tak doufujeme, že zítra, když budete pořizovat nový ikon Series Emote na support Creator Code Paju 4, já ho nekoupil na SAC. Riperino, ale uvidíme se zítra u dalšího shopu. Zatím ahoj.